právě dělá, co má v plánu a co o něm málo kdo ví. Co zajímá vás? To jsou otázky na pravidelného hosta v pořadu Odposlech Toma Fredeho. Každý čtvrtek v jednu na Rockzone 105.9. Čtvrtek krátce po 13. hodině ladíte Rockzone 105.9 a to znamená jediný, že si dáváte další díl pořadu Odposlech Toma Fredeho. No, dozněla vlastně naprosto horká novinka od kapely Kabát. Song s názvem Rumcajs miloval Manku a mým dnešním ctěným hostem není nikdo jiný než frontman kapely Kabát Pepa Vojtek. Ahoj Pepo. Nazdárek všichni, ahoj. Děkuju, že jsi udělal čas a já se zeptám, Kabát vydává 12. řadový album. Určitě. El Presidento. Je to pro kapelu tím pádem už taková trochu rutina? Nebo je to pořád jako pořádnej adrenalin? No, adrenalin je to u Kabátu vždycky. To jako, že ne, že se tady budu tvrdit, jako, že to bylo s prstem v nose, jsme to dali. Zaprvé teda je to 7 let od posledního alba, který jsme vydali. Do toho nám samozřejmě vletěl taková ta pandemie 2 roky, takže taky se to zastavilo celý, protože jsme nechtěli vydávat něco právě do téhle takové špatné doby. Tak jsme čekali, až se to tak nějak jako, až to pomine, až to odezní, až ta nálada se trošku zlepší, snad už se blízká na lepší časy ve všech možných odvětvích a ve všech možných prostě věcech, protože samozřejmě jsou tady nějaké věci, ale nebudeme se o tom bavit. No a zároveň jsme to spojili teda i s tím turné, který už taky vlastně můžeme jet, protože to taky bylo 2 roky odkládaný. No takže přátelé, 2 mouchy jednou ranou, nový CD a vlastně 2 roky odkládané turné máme pro vás připraveno. Všechno je to už natěšený, všichni muzikanti, všichni technici, zvukaři, všechno se to těší do Chomutova, kde máme první koncert. Ano. První koncert máme, teď nevím, jestli 6.10. Ano. 5. tam máme nějak autogramiádu v hypermarketu Globus, takže to bývá tak cca 15.16. hodina. Tam už by to CDčko mělo být i k prodeji. Celý, samozřejmě 13 písniček je na něm, jedna z nich je právě Když Rumcajs miloval, nebo To Rumcajs miloval Manku, my to vždycky ty názvy, no stejně pak tomu každý říká jinak, jako to máme třeba moderní děvče a každý tomu říká denně užralý, takže mu je to úplně jedno. Ale jako každý si ho tam bude moc koupit, kdo přijde, no a pak už to bude i na e-shopu našem Kabátím a pak už to pojede. Moc se na to těšíme se samozřejmě na reakce na to CD, protože opravdu po 7 letech moc jsme se na to těšili. Ty písničky máme uložený už 4 roky, třeba 4-5 let, prostě Ota, Tomáš a Milan dělají, vlastně to jsou takový ty, kteří dělají tu hudbu jako autoři a texty samozřejmě Špalek Milan. Takže jsme se říkali, Hurvajs dokonce říkal, jestli už to není starý. Vlastně, že už to máme takhle, že jsme měli udělat nový písničky, jo, ale tak samozřejmě to novinka, tak se těšíme na reakce a budeme rádi za každou reakci, kterou nám k tomu dáte. No, tak my se na to těšíme stejně jako vy. Přesně tak, říká frontman kapely Kabát Pepa Vojtek. Ladíte Rockzone 105.9, pořád Odposlech Toma Fredeho, můj dnešní host, frontman kapely Kabát, Pepa Vojtek. No, než se na to zeptá celá ta plejáda dalších, doufám, že tedy já tím pádem jsem jedním z prvních, proč vlastně název alba El Presidento? Souvisí to nějak? To je jedna z písniček, která je na tom albu, takže je to taková motorkářská jakoby pecka, taková rychlejší, docela hodně svižná, tak jsme to pojmenovali potom, a ten název je takový lehce zapamatovatelný, myslím si, El Presidento je takový úderný název. No, ale kdyby se LPčko jmenovalo Když Rumcajs, nebo To Rumcajs miloval Manku, tak než to řekneš, tak už je to písíce, takže El Presidento je takový krásně úderný slovo. Takže s těma blížícíma se volbama prezidentskýma to nemá nic společného. To mě zajímalo. Ne, tak každý motorkářský svaz má svého El Presidenta, že jo? Takže to je o tom, nebo svého šéfa, svého bose, takže o tom to je, my se do politiky nemícháme, nikdy se míchat nebudeme, my jsme muzikanti a máme dávat lidem radost, na rozdíl od politiků. To je pravda. Mimochodem, když je na stole to téma názvu jako alba, jsou kolem toho jako dlouhý dohady ty kapely, nebo má někdo jasný právo veta, řekne tak, jestli to Milan Špalek jako textář vlastně samozřejmě má právo veta, tak jako bavíme se o tom, protože někdy ty názvy třeba, aby se mi to zase dobře uvádělo na koncertě, že jo. Protože já říkám, hele, třeba nějaká písnička, já nevím, Maléry, pana Lloyda, nebo prostě takhle, nebo to je jedno, prostě nějaká písnička se mi uvádí blbě jenom tím, že má takový divný název, jo? Že nemůžu prostě to říct celý, jo, takže vždycky říkám, kluci, dávejte ty názvy takový, aby se to i na tom pódiu, když jsou pak ta hala už je natěšená a jede, ten koncert jede, abych to nemusel nějakým oslým úzkem se dostávat k té písnice, protože ten název třeba té desky vůbec, nebo toho té písničky vůbec nekoresponduje pak s tím obsahem. Jasně. Jo, úspěvy pana Lloyda, takhle ne, Maléry pana účetního.
to bylo úsměvy pana Lloyda a ta písnička je, my jsme jí furt říkali trenér, protože tam je, když hokejový trenér, musíš říkat. Jo, a najednou se to jmenuje úsměvy pana Lloyda. A já říkám, no tak to jste mi dali. Trenér je jasný, úderný název, ale úsměvy pana Lloyda, a ty každý na mě kouká, vůbec neví, o co jde. Takže tak, ale jako ty názvy jsou daný vlastně, aby to korespondovalo opravdu s tou písničkou. A uvidíte sami, stejně si ty fanoušci tomu dávají svoje názvy. Teď to ale trošku zní, jako kdyby se Kabát už opravdu nehádal, tak je aspoň něco, kolem čeho se trošku výběr třeba písniček na album, nebo jak zahrát ten riff? Hele, jako my se v kapele moc nehádáme, protože za prvé děláme to, co nás baví, za druhý jsme spolu tak dlouho, že už víme, co kdo, jaký má jako názor nebo jaký má pohled na věc, takže my už to tak nějak jako jede tím samospádem, takovým, celá ta naše parta, takže my jsme v pohodě úplně. Naopak si to užíváme a čím díl spolu hrajeme, tak tím víc jako tím je to lepší. Si na tom pódu si to užíváme, že? Protože opravdu některé ty písničky už máme tak pod kůží, že kdyby se zbudil o půlnoci, tak jí prostě dám. Jasně. Takže třeba odpadá před turné, právě třeba teď, když se k tomu blížíme, k tomu turné, takový to vynervovaný, ježišmarja, my budeme hrát 30 písniček nebo 29, teď to musíme naskoušet celý, prdlajs, my to umíme, ty písničky, tak já si vždycky vymýšlím k tomu nějaký povídání mezi, abych já se nerad opakuju, takže to nemám úplně připravený přesně, takže spíš koukám třeba na diváky, na fanoušky, co se kde šuste, tak já to hned použiju, třeba k uvádění další písničky a musíme se naučit, bude tam, myslím, že na turné pojedeme 5 písniček z toho nového alba zatím, co jsou v playlistu, nebudeme to hrát celý, to je zbytečný, si myslím, nebo můžeme obměňovat, takže teď je tam napsaných 5 nových. Takže k tomu ty se musíme naučit. Takže jasně. Vlastně naše zkouška teď s kapelou se odehrává na to okolo těch 5 nových, a když tak si tam vždycky šoupneme, aby jsme se nudili nějakou starou, ale ty umíme, protože jsme i v létě hráli pár koncertů, takže to jasně. Neproblém. Dozněla další pecka od Kabátu, ladíte Rockzone 105.9, od poslech Toma Fredeho, můj dnešní host Pepa Vojtek. Je teda jasný, že Kabát zůstává věrný legendárnímu nahrávacímu studiu Sono. Čím to je? Je vám tam prostě jenom dobře, nebo jste někdy v minulosti zkoušeli i jiný místa, kde jste natáčeli předchozí alba a třeba to jako nakonec to prostě se vždycky svezlo k tomu Sonu, ne? Pokud se nepletu. No to bylo třeba s tou čtvrtou nebo pátou deskou, ale je pravda, že první dvě desky, nebo první tři dokonce desky jsme točili u Petra Jandy. Jasně, na propasti. Že jo, ve Stříbrný skalici, nebo u Stříbrný skalici na propasti. Pak jsme byli u Doležala ve studiu. A pak jsme tak nějak jako takovým tím samovolným výběrem jsme došli, zkusili jsme to, ještě to bylo v Řepích, vlastně ano, Sono ještě vůbec nebylo tady v Unhošti, takže tam jsme točili desku, no a tak s Milanem Simfem, který už je taky takový jakoby řadový člen skoro kapely, protože už taky se známe leta, tak prostě už na sebe tak slyšíme, on už prostě ví, co a jak, co potřebuje, třeba můj hlas, mikrofony jsme zkoušeli právě a takovéhle věci, takže už to tam je taková domovská atmosféra, že se nemusí zabývat. Jo, že už vlastně víš, do čeho jdeš a on ví, co přijde. Takže relativně to urychluje i ten proces toho nahrávání. Takže ale chápu dobře, že Kabát vlastně ne úplně rád experimentuje nebo zkouší něco nového, spíš jdete na jistotu. Ano, ano, my jsme ve věku, že už máme rádi svý jistý, za prvé. A za druhý není potřeba jakoby měnit něco, co funguje. Jasně. To je jako nesmysl, proč bych měnil něco, co funguje a zbytečně se zaobíral věcma, že musíš třeba novým zvukaři zase vysvětlovat něco, nebo jak to chceš, takhle, tak ten Milan už v té kapele nebo s tou kapelou pracuje, myslím Milan Simfer, zvukař. Pracuje tak dlouho, že už vlastně tohle všechno odpadá, přijdeš do studia, on už ví, jak má nastavit mikrofon a rozsah, jaký má. Už je tam rejstřík, preset, ano, takže Pepa. Už přesně ví, co tam pověsit, už se v tom pak nestratil. No ale nicméně třeba stran vizuálu, teď myslím tím třeba konkrétně videoklipy, protože i mimochodem k té aktuální pece Rumcaj smiloval Manku jste natočili klip. Ano. Z náhledu vypadá velmi barevně. Ještě chvíli povídej. Ten pro vás udělal Michal Skořepa. Děkuju. Což je mladý člověk, já teda o tom mluvím navíc, my se známe opravdu leta letoucí, takže já Michala znám velmi dobře. Němu jste přišli jak, ale? My jsme viděli nějak někde na nějakých sítích nějakou jeho práci. A tak jsme se k němu nějak jako propracovali. On je i muzikant samozřejmě, ano, takže my jsme využili jeho schopnosti i vlastně na téhle desce, protože nám tam nahrával nějaký kytary dokonce, aby to bylo trošku barevnější. A je to takový příjemný človíček, takový nekonfliktní, což my už máme jako taky na pohodu všechno, takže se jako skvěle zapad do kolektivu a vlastně tam vnes takového mladistvího ducha, hlavně i do toho klipu, který bude mít taky premiéru a tu premiéru bude mít 3.10. jdeme do snídaně s Novou, to je pondělí
jdeme s Otou, já, Ota od 7:30 tam máme být, nebo nějak tak to poběží, takže tam bude mít premiéru i videoklip, právě na tuhle manku Rumcajze, a já už jsem viděl nějaký náhledy, no a myslím si, že to bude lidi bavit. No. Skvělý, nepochybně, tak se budeme těšit. Ladíte Rock Zone 105.9, odposlech Toma Fredeho a můj dnešní vzácný host, frontman kapely Kabát Pepa Vojtek, k tomu novému albu, který už tedy brzy vychází. Pojedete samozřejmě i turné, my už jsme to vlastně nakousli na začátku dnešního rozhovoru. Začíná to 6. října v Chomutově. Nás teda jako pražský rádio zajímá pražská zastávka v Auto Areně, ta je 8. listopadu. Oj, máš to všechno napsané, tak je to super, že to nemusím říkat. To, já jsem právě nechtěl trápit, připravil jsem to za tebe. Nicméně, to turné, jak už teda zaznělo, odsunul COVID, vlastně už mělo být v roce 2020, ono se taky vlastně jmenuje turné 2020-2022. Až 22, ano. Znamená ano. To, že ale bude nakonec jinačí, než mělo být před těma dvěma lety? Nebo už před dvěma lety měla být i ta deska? To ano, ne, tu, původně nebo? Taková ta myšlenka byla. Uh-huh. Že, ale tím, jak se to celý pozastavilo, tak už jsme to pak dál neřešili, protože my jsme si bláhově mysleli, že třeba to turné pojedeme 21, už rok. Pak to taky padlo, tam jsme se pak na stránkách omlouvali fanouškům, tak jsme vymysleli pak ve finále ty Cirkus Kabát, tam jsme měli 29 koncertů v obden, což teda bylo docela náročný na fyzičku samozřejmě, ale dali jsme to, teď jich máme 19 koncertů, myslím, že tam je, nebo 20, ale ona Jihlava probíhala dřív, ta už byla v červenci, protože tam je zimní stadion v rekonstrukci. Aha. Takže jsme to Jihlavanům dali vlastně jakoby takový letní dárek, ano, a ty vstupenky, které měli na zimák, platili do, tam je takový ten amfiteátr, ten to zoo, nebo co to je, nevím. A bylo to krásný, bylo tam hodně lidí, atmosféra byla skvělá, byl to super koncert. No a teď vlastně jedeme i Slovensko, ano. Snad teda tam ty nebudou žádný taky restrikce už covidový, takže to dáme, máme 4 koncerty na Slovensku, takže se na to moc těším a právě jich 19 a odjíždíme už vlastně teď, příští týden, tak už jsem rodinu informoval, že měsíc nebudu doma. Se neuvidí tak. Tak snad to přežijeme. Tak jsme vlastně zvyklí z minulosti. No. Nicméně jenom jedna otázka, jsou vlastně ještě vstupenky, když už se to de facto prodává, myslím, že od 2020? Já si myslím, že vstupenky jsou, protože někdo, tam je nevýhoda toho, že vlastně někdo si udělal čas přímo, když to mělo být původně 2020, teď třeba nemůže, že třeba už změnil povolání, odstěhoval se, nebo se něco stalo, nebo prostě to vyhodil steky, nebo něco. My jsme teda nevraceli, my jsme říkali, že jako peníze za stupenky my jsme nechávali v platnosti, všechno platí tak, jak má. I ty místa vlastně platí furt stejně, protože se ty haly nezměnily. Jenom se změnil rok. No, jenom se změnil rok, ale někdo třeba zrovna říkám, že už nemůže, nebo nechce se mu, nebo prostě zanevřel na kabáty, to je jedno. Takže stupenky jsou, no, jakoby relativně jsou. Třeba Outučko Praha je vyprodaná, aspoň teda, jaký máme informace, ale takhle myslím ty okolní města, že se ty stupenky dají ještě sehnat, že to nebude jako i problém. Tak to je ta, vyprodaný to je, úplně na doraz. To je ta důležitá zpráva vlastně pro ty. Jo, já bych chtěl jenom upozornit vlastně na tu věc, že my máme asi 4 prodejce těch stupenek přes internet. Ano. Tak ať se lidi nelekají, že třeba oni mají nějakou svoji, kde kupují všechny a tam je napsáno, že je vyprodáno, tak ať si zkusej i jinýho. Ty ostatního, nebo toho jiného prodejce, protože my ty odkazy máme na našich stránkách kabat.cz a tam už jsou odkazy přímo na všechny tyhle prodejce, takže mi taky někdo psal, Plzeň už je vyprodaná. Jo, a já jsem volal manažerovi Radkovi Havlíčko, říkám, hele, oni už mi říkali, říkám, není pravda, prostě oni to má, někdo to už má, ty lísky pryč, ale někdo ještě třeba ne, takže jenom to prosím zkoušejte, třeba někde bude, když tak někomu zavolíte, on vás tam nějak protáhne. Prostě vyjde to, klepne to. My budeme hrát tak nahlas, že to uslyšíte i před. Ideálně. Další díl pořadu odposlech Toma Fredeho, můj dnešní host, frontman kapely Kabát Pepa Vojtek. Ahoj. Ať na moment vlastně zmizíme z muziky. Ano. Co by Pepa Vojtek dělal, kdyby Kabát nebyl, neexistoval, kdyby Pepa Vojtek vlastně nespíval? No to nevím, jestli bych ještě žil vůbec, neuchlastal v Teplicích někde. Chvíli mi to dalo, ale což potřebuji, aby si mi když tak, abys to vyvrátil, ale někde jsem se doklikal po všech těch čertech internetových, že původně ty jsi byl snad jako jakýmsi opravářem telefonu? No samozřejmě, já se za to nestydím, ano, no, pracoval jsem u spojů a nejenom opravář telefonu, přátelé, já jsem opravoval kabelový sítě, jak mě posouvali různě, páč jsem, já jsem nebyl úplně takový jako aktivní v té práci. Jasně. No. Říkám, že mě ta práce nebavila, ale zase taky nemůžu říct, že mě bavila. No. Byl jsem takový ten průměr, český průměr. Dokonce po mně u spoju pojmenovali jednotku práce. Ale kolik jsi dneska udělal Vojtku? Takže takhle mistři se obývali vždycky.
Ale já jsem vlastně opravoval třeba i ty kabely, takže jsem se učil v učňáku, že takový ty, co jsou zahrabaný v podzemí. Ano. Když to třeba někdo buldozerem přetrh nebo bagrem, tak my jsme jeli, opravovali jsme to, letovali jsme. Pak mě šoupli teda na chvíli před vojnou opraváře telefonu. A když jsem přišel z vojny, tak, tak se mnou si nevěděli rady, tak mě šoupli na rozhlas po drátě, což je... Byla, teda já nevím, jestli to ještě vůbec... Přemýšlím, jak si to představit, jako, co znamená rozhlas po drátě. Dva dráty vedou po baráku, jo. Někde, a ty dva dráty ti přivedou až do bytu, přes nějaký trafičko, a tam je taková bedinka plastová, a tam má jeden knoflík, volume. Zvuk přidáváš, ubíráš. A to bylo všechno. A dokonce bylo jedno, jak si ty dva dráty zapojil. Tam nebylo plus, minus, to bylo jedno. A tak to podle mě šoupli. A tohle jsem teda dělal. Jo. A teď já už jsem měl jako další vlasy, to už jsem jako se teda čuchnul k té hudbě. A tak jsem musel furt ukazovat tu průkazku, protože to většinou vlastnili starý lidi a báli se, že tak nějaká to mánička se tam sune, přesně, sune do kvartíru. Ale kdybych jako se nepotkal s Tomášem Krulichem vlastně na vojně, protože on přišel o rok později, já jsem byl 84-86 na vojně v Hranicích na Moravě a Tomáš tam přišel v roce 85. A přišel k nám na baterii, 10. baterii a my už jsme se znali z Teplic fotbalu, my jsme spolu hráli fotbal za Teplice, za Sklouny. A tak já, ahoj Tome, tohle je on, můžu si přivez kytaru, tak proč bys si přivez kytaru, tak co? No a on tam začal elektrickou si přivez. A teď začal tam šmrdlat nějaký ty tóny a to, a říkám, co to je? A říkám, no já mám kapelu. A takhle to celý vzniklo na vojně. Milan Špalek ten byl na vojně v Praze. Jo, a teď my dva jsme s tím Tomášem sedávali tam, on hrál, a říkám, učme na kytaru, teda aspoň, když už se nudíme na ty vojně, mám docela volno. Člověče, slovo dalo slovo, pak jsme se tam někde přivopili, já jsem začal zpívat a on říká, vidíš to, nám chybí zpěvák. Basáka máme, Milana Špalka, já jsem kytarista, zpěvák nám chybí. Bubeníka máme, Hurwajze, no a vlastně po vojně, protože Milan šel v roce 86, 88, se vrátil domů, my už jsme na něj čekali, no a náš kvartet, vlastně Hurwajz bubny, Milan Špalek basa, Tomáš Kolik kytara a já zpěv, tak to byl takový ten novodobý kabát. Pak se nám posledně přidal ještě Ota a takhle vlastně válčíme. Zbylý roky už. Krásný. Rockzone 105.9, odposlech Toma Fredeho a můj dnešní host Pepa Vojtek z kapely Kabát. A teď je ten prostor, kdy posluchači posílali dotazy, nebo jste posílali dotazy, já jsem tady vybral namátkou dva. A já vím, že už tohleto téma jsem někde jako zahlít, ale tak proč si to třeba nějak nerefreshnout. Jaromír se ptá, jestli mají kabáti přehled o všech svých revivalech a co si vlastně o tom fenoménu jménem revival vlastně myslí? Já. Tak ne, kabát, já, ale přesně no, tak, takže za Pepu Vojtka. Za zbylý čtyři členy party. No. Upřímně, když to někdo hraje tak, že se to dá poslouchat, tak mi to nevadí. Bohužel některý ty revivaly to hrajou prabídně. Škoda, protože samozřejmě pak i mají méně diváků a posluchačů a to mě jako trošku jako ne uráží, ale tak jako devalvuje tu naši hudbu, tak si říkám, že to by jako není úplně to pravý ořechový. O tom dokonce byl nějaký dokument na ČT. No, právě ano. Že tam se počítali, kolik těch revivalů je, já vlastně nejsi 25, no 30, no, že jich máme docela hodně. No, jde o to, že jako upřímně řečeno, jako nadšený z toho já osobně nejsem, protože vlastně my se tady zrovna teď třeba 7 let připravili desku, oni to mají za týden naposlouchaný a pak když vidíš různý ty městský slavnosti a to je Kabát revival, Kabát revival, Kabát revival, takže vlastně my dáváme práci tou naší tvorbou dalším a dalším a dalším lidem a mohli by nám aspoň někdy poděkovat. Ne, já si dělám srandu. Jo, víš, jako není to pro mě takový jako úplně, že bych z toho byl úplně odvázán. Ale je třeba nějaký revival, ale když to je fakt, jako když je to dobře zahraný, proč ne? Ale většina teda, co jsem já slyšel, tak to nebylo úplně jako poslouchatelný. No a že byste s nějakým revivalem byli třeba vyloženě v kontaktu, třeba došlo k nějakému setkání, že opravdu měli možnosti ty já se těhle, lidí. Já se těhle akcí moc nezúčastňuji, protože mám i jiné aktivity, jak hudební, tak vlastně i soukromí doma. Takže já jako nemám moc čas na to jezdit někde po republice. A jasně, to spíš při nějaký příležitosti nebo náhodou, že by někdo přišel řekl. Ale vím, že třeba Ota s Tomášem se zúčastnili nějakých takovýchhle akcí, a že říkali, že to jako úplně špatný bylo, že si dokonce s revivalem nějakým zahráli, no tak mám, každý na to máme trošku jiný názor, no, tak jako. Jasně, pak je tady ještě jeden dotaz, tak jsem si říkal, taky nás poslouchá spousta muzikantů a samozřejmě muzikantek, někdo se podepsal jenom zpěvačka příhodně, tak se ptá, jak pan Vojtek pečuje o hlas? Nějak, ono, to je těžký, jak můžeš pečovat o hlasivky, když, tak
Když děláš rock and roll. Není, no, jako když jsem byl mladý, jak jsem nešetřil vůbec, pak samozřejmě se to projevilo. To je jasný, že se to projeví. Já teda musím říct, že největší asi takovým pro mě výhodou je to, že zpívám v muzikálech. Ať se to někomu líbí, nebo ne, protože ty hlasivky furt udržují v nějaké aktivitě. Ono, je to vlastně, je to sval, co si budeme povídat. A když nebudeš prostě hejbat s rukou, taky ten sval, nebo když někdo leží na lehátku, tak taky za chvíli ty svaly prostě odejdou. Že? Takže ten, kdo prostě, a já jsem to měl třeba ze začátku, když jsem dělal opravdu jenom, nebo když jsme hráli jenom jako kapela a nebyl jsem žádným muzikálu a divadle, tak jsme hráli jednou za rok. Třeba, nebo jako třeba jenom sezonu červené srpen, festivaly a celý rok jsem seděl doma. Do toho se samozřejmě pěkně popíjelo, to jsem ještě kouřil navíc. No a pak to samozřejmě ty hlasivky dostávaly strašně za hulit. A ono to nebylo dobrý. Jo, protože to je opravdu sval, a když nechodíš fakt někam posívat, trénovat ten hlas a zkoušet si to a zpívat si doma třeba, tak samozřejmě to nevydrží ty hlasivky. Jasně. A mám a znám hodně lidí, kteří na to dojeli. Že to je kořalička tady a cigárko, po kšeftě hlavně třeba studený pivečko. A ono to už není, hlavně mě je 57 let. A já opravdu si už to musím hlídat a nechci jít do důchodu nějakého hudebního, jenom protože mi odejde krk. Takže já prostě dělám to, že nekouřím vůbec. Kořalku nepiju, pokud teda se to nezvrtne nějak, což se, když se začne pít, náhodou, tak se to zvrtne. Ale už si to hlídám, piju víno, tak nějak jako spíš než pivo studený, protože já nejsem pivař, to říkám jako dobře, tam jako veřejně tady piju, dám si vínečko. A ty hlasivky prostě trénuju tím, že já mám tu výhodu, že chodím do těch divadel, že zpívám v těch muzikálech. A před koncertem je nějaký rozespívání? Jo, já se na hotelu si pustím, mám takový tu Bluetooth krabičku, kde si pustím vlastně ten playlist. Ne v celý písničky, samozřejmě abych se nevyřval už na hotelu, ale jenom si to tak jako oživím. A ono mě říkal Eda Klezla, to je takový hlasový poradce, no, a řídit. Tak legendární. No jasně, že je škárny, šéfik. A my se známe leta letoucí a je to skvělý chlapík, tak ten mi radil právě předtím, když jsme jeli ty Cirkusy Praha, minulý rok, 29 koncertů, já jsem říkal, Edo, já mám strach, že to nedám. Prostě on říkal, neboj se, Pepo, dlouho si nespíval, tak si dej 3 písničky denně předtím, třeba měsíc, zpátky, nemusíš tlačit na pilu, a on se ten sval se oživí. A měl pravdu, měl pravdu. Takže pokud chcete poradit, 3 písničky denně, úplně lážo plážo, netlačte na pilu a on ten sval, pokud se teda živíte zpěvem, nebo se chcete živit zpěvem, ty hlasivky se tak hezky uvolnějí a ten sval se tak napruží, že vám vydrží do smrti. No tady, tady máte gratis vlastně školení od Pepy Vojtka. No, vlastně, tak děkujeme. Jsme v samotném finále, posloucháte Rock Zone 105.9, odposlech Toma Fredeho a můj dnešní host Pepa Vojtek z kapely Kabát. Kabát vydává 12. album El Presidento, jede k tomu turné od října a dá se odpovědět vlastně na otázku, co bude pak? Bude nějaká pauza dlouhodobá nebo bude něco navazovat teďka na jaře? Nejsem vědma, do budoucnosti nevidím, ani nechci vědět do budoucnosti, co nás čeká, protože člověk je pak stejně překvapen, co se stane. Takže já jenom si přeji, aby jsme to ve zdraví dojeli, aby se album divákům nebo fanouškům líbilo a aby koncerty byly plný, aby jsme to krásně odehráli ve všech městech, aby nám to doba dovolila a aby všichni z těch koncertů chodili spokojení, živí a zdraví. Tak, mě to takhle bohatě stačí, krásný rozloučení. Já moc krát děkuju, že jsi udělal čas. Já děkuju za váš čas taky a mějte se krásně. Ať se to všechno podaří. Pepa Vojtek na Rock Zone 105.9. Co právě dělá, co má v plánu a co o něm málo kdo ví? Co zajímá vás? To jsou otázky na pravidelného hosta v pořadu Odposlech Toma Fredeho. Každý čtvrtek v jednu na Rock Zone 105.9.